Nazdárek, párek. Čaj, klaj, čauky. Ahojky. No, zpívali jsme pro vás z Lollipops úplně novou písničku. Jo, je zábavná a taneční. Jmenuje se Ololou a doufáme, že se vám bude líbit. Chcete ji slyšet? Chcete? Tak ale moment. Ještě než ji uslyšíte, tak vám ukážeme, jak tahle písnička vznikala. Úplně od samého začátku. Začalo to jedním nápadem a kájením telefonátem. Je, ahoj bamboláčci! Právě jsem doma a vymýšlím naši společnou písničku z Lollipops. Už to skoro budu mít hotový, ale pořád se mi nedaří vymyslet popěvek, který se bude v písničce celou dobu opakovat. A ten jsem tam strašně moc chtěla mít, tak já jdu přemýšlet. Leo je dobrý. Eoleo low. To je super! To je ono! Ahoj, Kájo! Ahoj, Nikčo, tak už jsem to vymyslela, tu písničku. Fakt, to je úžasný! Bude to, pojďte s námi všichni zpívat Eoleo low. Co na to říkáš? Je to mega super, už se moc těším, až budeme nahrávat. Takže si to líbí? Jo, je mega hezká. Tak super, tak se moc těším. Já na tebe taky. Tak se měj hezky, tak ahoj. Ahoj. Čau, čau. Pojďte s námi všichni zpívat. Jo, to je dobrý. Pojďte s námi všichni zpívat Eoleolo, společně si užijeme tuhle super show. Jo, je to skvělý, moc se mi to líbí. Ale ještě předtím, než budeme nahrávat, měli bychom tu písničku pořádně naskoušet. Tak já jdu hned napsat holkám, jestli mají zítra čas. Ahoj holky, máte zítra čas na zkoušku nové písničky v 11 hodin v lesoparku. A srdíčko. A odesláno. Jo. Ahoj všichni. Konečně zítra budeme nahrávat naši společnou písničku Eoleo Low, ale před nahráváním je ještě potřeba tu písničku pořádně naskoušet. Protože je dneska venku krásně, tak jsme se rozhodli, že si ji naskoušíme venku. Jo! Jdeme na to! Jdeme zpívat! Tak pojďte s námi! Jo! Vypadá úplně jako jazykolam nějakej. No to je trochu takový jazykolam. Ale vlastně celou dobu se tam opakujou tři věci. Eo. Eo. Leo. Leo. A low. Low. Pojďte si to zkusit dohromady. Eo, Leo, low. Tak jo, takže pak tam je. Zpíváme eo. Tančíme. Tak to bude zpívat kdo? Tady bych si mohla zpívat ty a my bychom to zopakovali. Jo, to by bylo super. Jakože ty řekneš, zpíváme eo a všichni eo. A to Leo bychom tam mohli zopakovat dvakrát, aby to bylo takový zvláštní. Leo, Leo. Kdyby tam teda bylo, zpíváme eo. Eo. Tančíme Leo. Leo, Leo. Jo, super. Takže můžeme jít dál? Jo. Mně se hrozně líbí tady to, pojďte s námi všichni tančit. Eo, leo, leo. Taky si bych tohle nemohla zpívat. Tak můžu zpívat s tebou? Jo. Mně se líbilo to první, to pojďte s námi všichni zpívat. Mě eo, leo, leo. Tak to můžu zpívat si spolu. To by bylo super. Dobře, takže druhou část první sloky zpívá Eliška z Niky. A tu první Pája z Nikčo. Jo. Ano. Tak jo. A teď je tady druhá sluka a mně se zase líbí to druhý. Mohla bys mi to druhou větu? Já taky. Mně se zase líbí to první. Tak zase to uděláme jako to bylo u toho prvního. Tak jo. Tak to uděláme úplně stejný. Uh-huh. Tak jo. 3, 4. Pojďte s námi všichni zpívat Eoleolo. Je tu s vámi super party, vážně skvělá show.
pojďte s námi všichni tančit eo leo lo. Při tomhle tanci všichni mají ruce nad hlavou. Yeah. Tak já myslím, holky, že už jsme připravený, ne? Jo, já taky. Myslím, já si že nám to jde skvěle. Co myslíte? Taky. Jo. Ta písnička bude úžasná. Eňo, ňuňo. Chytlavá. Jo. Jo. Mně se napadlo. A co? Tamhle je stánek se zmrzlinou, co kdyby si dali zmrzlinu? Tak jo. Jo, bylo zmrzlinu. Nutná, jo, je nutná, zmrzlina nám chutná. Jo, nám chutná. Zasádka je nutná, jo, je nutná, zmrzlina nám chutná. Jo, nám chutná. Zasádka je nutná, jo, je nutná, zmrzlina nám chutná. Jo, nám chutná. Vánoce s Kájou a Bambuláčkem se blíží! Přijďte si s námi užít vánoční představení plné písniček a naladit se tak na krásnou vánoční atmosféru! Uvidíme se 20. listopadu v Roudnici nad Labem! 21. listopadu v Praze! A 4. prosince v Jeseníku! Stupenky seženete v síti Ticketportal! Těšíme se na vás! Konečně jedeme nahrávat písničku Eo Leo Lo! Tak co, Eli, jak se těšíš? Hodně! Jak to máš pocity? Já si myslím, že to bude super. Já si myslím, že to bude úžasná písnička. Přesně tak, vždycky, když si ji poslouchám, tak pak ji mám v hlavě celý den. Jo, je strašně chytlavá. To teda. Jo. Tak jo, jdeme! Jedeme na místo! Jedeme! Tak pojďte s námi. Tak jdeme na to. Jo. Pojďte s námi všichni zpívat Eo Leo Lo. Je tu s vámi super party, vážně skvělá show. Pojďte s námi všichni zpívat Eo Leo Lo. Sešli jsme se tady všichni s dobrou náladou. Zpíváme Eo, tančíme Leo. Zpíváme Eo, Eo Leo Lo. Eo, Leo, Lo. Eo. Zatím nám to jde skvěle, takže palec nahoru, bude to boží písnička. Existuje fakt nějaký dobrý důvod, proč si nás se musela vytáhnout v 6 hodin ráno? Na to si píš, že existuje. V noci mi totiž přišla hotová písnička Eo Leo Lo. Tak si ji poslechneme, ne? Je, to je škoda, že neexistuje žádný způsob, jak nám to poslat. A jo, existuje. Jmenuje se to WhatsApp. Ale no tak, vždyť jsme se domluvili, že poprvé si ji poslechneme všechny spolu. Ale to jsme mohli udělat třeba i v 10. No ale už to nemohla vydržet. Já se ti nedivím, já jsem se taky moc těšila. No tak jo, tak jdeme na to. Tak jo, tak jdeme jo, na to. Tak jo. Tak jo.
pojďte s námi všichni zpívat eoleolo. Společně si užijeme tuhle super show. Pojďte s námi všichni tančit eoleolo. Sešli jsme se tady všichni s dobrou náladou. Zpíváme eo, tančíme leo, zpíváme eo, eoleolo. Zpíváme eo, tančíme leo, zpíváme eo, eoleolo. Eoleo, eoleo, eoleolo. Eoleo, eoleo, eoleolo. Eoleo, eoleo, eoleolo. Eoleo, eoleo, eoleolo. Celou písničku si můžete poslechnout na Spotify, Apple Music nebo YouTube Music. Tak co mi na to? Je to super. Je to mega. Mně se to mega líbí. Jo, je to mega hezký. Mně taky, mně se to taky strašně moc líbí. Už se strašně těším, až ji budeme poprvé spolu zpívat na koncertě. To je Jona. Ale to bude kdy? To už jsem vymyslela. Příští týden, na co se cvičíme choreografii a potom to zaspíváme na vaší velké show 31. října v Pardubicích. Co vy na to? Jo! Jo! A určitě si ji zaspíváme i na našich vánočních mega show v Praze, Brně a Ostravě! Ty jo, holky, mě už úplně přestalo vadit to, že jsme museli vstávat tak brzo ráno. Jo, mě taky. A jak se líbí naše nová písnička vám? Budeme moc rádi, když nám napíšete na Instagram a nebo do YouTube komunity. A to už je úplně všechno. Jsme moc rádi, že jsme vám mohli ukázat, jak taková písnička vzniká. Uvidíme se zase příště. Mějte se, Bambulkově. Čtyři telata se loučí. Čau!